dovolte, abych vyhlásil výsledky dnešního utkání vašeho. Takže začnu od nejmladší holčičkou. Tak nejmladší holčička byla Rozárka. Takže Rozárko, tady podáme ručičku. Tak, takový je pohár je tvůj. A teď se zeptám Vlastíka, jakou cenu můžu dát. Jakou si vybere, každopádně nějakou sladkost tady od Alči, už má, jo? Pojďte, nějaká šikovná děcka, pojďte ten vzor kráje. Paní Aleno, pojďte, rozkrajte to na 50 kusů. Takhle. Ať to rozdáme, jo? Ukáž to? Kristý, ať ho zvedne. Takže nejmladší holčička, teď vyhlásím nejmladšího chlapečka a to je Michálek. To je jaký rybák. Takže, A co se říká, Rozi? pojďte něco pít, pojďte. Tak takým šoku, Teď to dejte mu nějak něco, to. Jo. Ukáž, Rozi? Rozárko, otoč se. Rozárko. Koukej tam, Tak, prosím. A tady si ať si vezme pucle nějaký, no. Teď vyhlásím bronzový pohár, ten je krásný pohár, tak jsem si podíval, kdo to vyhrál. Ondra Andrlík. Počkej, Rozárko, já si ještě fotím. Tady dole, Ještě teta s tím fotí. Počkej, drž to, teta s tím fotí. Ještě z pohárku. ať to vidí, ale... A teta s tím fotí. Rozárko, dívej se na mě. Super. Pojď si sem k tomu. Druhý místo, máte, hádejte kdo. Sára, Kdo? Sára. Sára Mlezinková. Máme pohár. A cenu. A první místo, máte někdo tip, kdo to vyhrál? Kdo? Michal Šťastný. Ne. Tady mám napsaný, je to holka. Je to Sára Olšanová. Já to oběhnu ten A to je tvoje a teďka si dají vyber tu cenu nejdražší, tu nejlepší, prostě, kterou se ti líbí, no. A sladkost každý, jo. A jo, paní, to dávejte vy. Jo? Aby to rozdali, ale. No musím Jasně, no, jasně. Jo, aby bylo hodně dílů. No a ještě dospělej, to ještě nám zbyde, jo. Nevím, kam ho dali, nějak tam. A teďka bude čtvrtý a další místo, takže další čtvrtý místo je Katka Hitlová. Zase jí dětka. Teďka vám budeme trénovat, tak si jít něco, jo? A dorty, každý si musí pak povědět dort. Pátý místo, no to není možné, zase Petra, Navrátilová, jo? Jo, hurá. Ten přece se úplně zvládl, jo? Peti, vem si krmení. A konečně Jirka. Na, tady máš kokino, tady máš dort. Pavel Slavíček. Dej si tam vybrat. Pavel, gratuluju. Vybírej. Tento Alenu, krajte, o 106 krajte, jo? Větší kusy, jo? To může. Milan Melezínek. Vybírej. Tady máš bombony. Standa Nikl. A každému dort. Přijď sem si honem. Michal Nikl. Michal Nikl. A zase je odliška. Eliška. Ožimská. Ožimská, jo, tak je to právě, jo. Cenu a dort, každý cenu a dort. Je to asi širší dorty, aby nám nezbylo moc, jo. Jakub Štěpán.
Jakube, čau, tak pojď taky. Cenu vybírej dort. Ty teď vybírejte, jo? Jana Siváková. Cenu a dort. No a tady když tak jsou říční. Daniel Štěpán. Tak gratuluju. Vybírej cenu. Michaela Petrová. Sední si a papír. Děvčátko, Renátka. Kap. Pomožte mi, Kap. Kopalová, správně. Dort. Tadeášek Filipí. Tadeášek Filipí. Máme Tadeáška Filipího. Tadeášek není, Tadeášek Filipí. Tak se neutopil. Tadeášek Filipí. Tak asi odjel. Luboš Čerenka. Jako cenu super. Jaký perní pro kapry a dort. A i tačkový dort. Dávejte to i tačku, má mamka, máme ten nos. Něco si vyber, Já to nestačím krájet, pane Martinu, jak to je křehký. Tomášek. ten si co potřebuješ. Dělej. Tak jo, říkáme správně, jo, Tomášku gratulujem. Takže perník pro kapři a dort. Co chceš si ber? Ale další učička. Rozhárka, opět rozhárka, ta byla nejmladší, tak ještě jednou rozhárka. Ty už teďka potřeba asi maminku, ne? To už asi ne. Tak dejte dort. Už jeden máme. Adámek Kopecký. Děkujeme. Adámek, děkujeme. Je další. Robert. Jarok. Aby to neřekl špatně. Jarok, jo? Pavel Doležal. Ale ona si vzala jenom krmení a nevzala si ten. Taky perní pro kapry a dort. Pavel Doležal. Jo, já jsem to udělal. Kristýnka Šimonová. Taky perník pro rybí, něco si vem. Možná se vám deští, podívej se, tady jsou ještě takový krásný. Pane Martinu, ta Peťula si nevzala cenu, šiša. No? Nešla na to 5. místo. No pojď, si vzít něco, pojď. Tady máš ještě pojď. Co tady chceme? To je taky cena? Takový krásný pouzdro. No, si ho vem, Petru. To jen to pouzdro, to bylo jasný. No, to víš, že jo. Takže Kristýnka Šimonová tady byla, jo? Kristýnka, jo? Nezapomněl jsem. Marcela Škrebalová. Lukáš Borovský. Lukáš Borovský. Takže Lukáš můžete jít jako židečku. Perník, dort, pro sebe. Tak odej taťkovi. Jakub Petr. Takže můžete židečku, perník pro kapři, hlavně dort. Tomášek Bartoš. Takže Tomášku, vybírej, co chceš a hlavně si pěkný dort. Další Tomášek. Tomášek, nic? Jak to vůbec? Vyber si, co chceš. Pojď a tady máš. A ještě 5 hodin, jo? Ano.
A Michálek, jo, to je asi bratr. To je bratr, ještě byte Michálek. Ještě bratr. Teď někomu něco nevíli. Jo, máš tady bratr. Když máme to předu. Sú správne paparáci, všetko točím. Michal Šťastný. Takže vybírej. Jirka Šťastný. Jirka Šťastný. Máme Jirku Šťastnýho? Asi odjel. Nemáme Jirku. A tady máme Sárku Poljačiková. Sárka, protože říkám správně, neskoupil jsem to. Takže dortík, nějakou cenu, nechceš židličku, něco si vybrat, nechceš. Alenka Poljačiková. Marky, když by málo koupím, tak to jo. To je ženské, tak to nemám trhový blátek. Miroslav Měreček Šebata. Martin Hinek. Martin Hinek, máme tady Martinka. Martine, jsi tady Hinku? A Barborku Švestkovou. Takže Barborku vybírej, dort. A Richard Totek. Tak, a jedeme znova, máme ještě celý spinek, jedeme ještě jednou. Takže první místo znova Ondro a Grlíku, pojď ještě pro jednu cenu. Máme, samozřejmě. Máme tady ještě Ondru. Druhý místo Sára Belezinková. Sáro! Ještě máš. Tak jeden dál znova. Sára Olšanová. Židličku perní pro kaprý, dort ještě vem, jo. Katka Kinclová. Perní, co je? Mám to otočit perní. Tak Sára je tady, Sárka je tady. Tak. Petra Navrátilová. Vyber si, co chceš teď. Jirka Šibravá. Vybírá ještě jedno. Pavel Slavíček. A vybírej. Taky číká. No však já ti dám, na. Milan Melezínek. Dokud to na. Danda Nikl. Vybírej. Michal Nikl vybírá. Děcka, kdo nedostal sáček kokim, prosím vás, přijďte si, jo? Nedostal? Tak šup, pojď ho ne. Kdo jste nedostali, tak si poté. Eliška Oživská vybírá. Co jsi Eliško? Tak ještě vybírej něco. Něco si jen co chceš. Jakub Štěpán. Jakub vybírá. Máme Jakuba? Vybírej. Jana Siváková vybírá. Máme tady Janičku, tak ještě vybírej Jana. Daniel Štěpán. Dan Štěpán vybírá. Máme Dané, jo? Tak vybírej. Michalka Petrová vybírá. Michalka, ty jsi vybíral to? Tak Renátka. Tady Jášek Filipí vybírá. A dostala skoky na balíček? Tady Jášek Filipí vybírá. Luboš Čerenka vybírá. Luboš vybírej. Tomášek Bělej.
Ale navíc jsme se to říkali, že to je komplet. Tak jen se stolem. Je to jedna, chcete. Nebo aspoň stůle židli. No ne, já bych židlička pak vydal stůl a židličku, ať Rozárko, ještě znovu Rozárko. Ta Rozárka dneska teda to je tak Rozárko, něco slíbe. Adáme Kopecký. Adame, vybírej. Určitě máš sejdu, jak ti poradí. Robert Jaro. Robert Jaro. Teďka potřebuje k televizi. Pavel Doližal. Rozárkový hodíš. Asi někdo vyhrál Ludicu a nechal tady Pozdro. Kristýnka Šimonová. Marcela Škrabalová. Marcelka vybírá. Marcelka Škrabalová. Další. Už neodešli. To ještě do kola. Už máte všechny ten dort? Lukáš Borovský. Poté si vzít taky. Lukáš Borovský. A Sárinka si vzala? Jo. Já jsem to nestačila sledovat, to nechci do kraje. Tomáš Bartoš. Tomáš vybírej. Paní Melezinková, záleží tam, jestli si všichni děti vzali kokina. Máme Tomáška Gricovýho, nemáme. Michalka Gricovýho. Nemáme. Kdo nedostal, ať si přijde. Michal Šťastný. Michale, vybírej. Ne, Jirka Šťastný. Jirka Šťastný. Sára Poliačiková. Sára Poliačiková. To jsi ty, Sáro? Židlička ještě jedna zbyla. Dorty, dáme ty věci. Alenka Poliačiková. Alenko, vybírej. Mirek Šabata. Mirek Šabata. Michale, vemeš tomu malýmu, když ti to dám čisto? Martin Hinek. Barbora Šesková. Barborka. Tam ještě přidám a dáme přes to tátek, vydrž. A Richard Notek. Oni odešli, víš, Ale musíš opatrně. A ještě máme ještě jeden zvola, jo? Ještě tady hned vzal tu ulicu, ať si vrátí. jo, tak To je nechal, milá. Ondra Drlík není Ondra. oni přijdou. Sára Belezinková, znova, Sárinko, vybírej. To už je po čtvrtý. Páně bože, to máš... Sára Olšanová. Druhá Sárinka Olšanová, vybírej, Sárinko. Už je rozebraný. Katka Kinclová. Předu musíš, víš? To máš. To máš prázdný. Ještě Tady dáme. nechal Milano. Dáme to se ještě sedí. Tak už nic. Je to na rozdávání, že to? Máte tu nám Takže co už vám, už nemáme nic. akorát dorty a kokina. Tak už jenom dorty. To není, to je vodňák. Kokina ještě můžou vzít. Kokina ještě můžou vzít. Protože já to nachystala pro 50 dětí a ono jich tolik nebylo. Takže máme všechno pryč. Ještě kokina a tady to jenom, no. No takže. Tak znova, pane Martinu, no. Děcka, takhle, kdo chcete ještě kokina, poté si prosím. Dort, poté si. Takže celý jsou rozdaný, já vám poděkuju za účast. A máme tady poslední pár kousků dortů.